Mě z pozice práva, protože částečně, nebo zejména náš podcast je o těch právních záležitostech, vadí jedna věc, že na jednu stranu stát vytvoří nějaký systém, nějaké prostředí, ve kterém se e, ti občané pohybují. Je to prostředí, s panem doktorem Janstou jsme probírali prostředí sportu. Kdysi dávno to je prostředí v parlamentu, kde se probíraly poslanecké trafiky. Pak se můžeme bavit o prostředí v, na ministerstvu obrany a v české armádě. Vytvoří se jakési prostředí, kde to nějakým způsobem funguje a do toho prostředí a ten stát se na tom podílí. V případě pana doktora Jansty Stát vytvořil systém rozdělování dotací, který, který, z pohledu zvenku je absurdní, protože ministerstvo školství je členem Českého olympijského výboru, kterému přiděluje dotace. A nikomu to nevadí, není to divný. A namísto, aby ten stát řekl, prosím vás, teď nám třeba po letech došlo, že to je divný systém a my ho předěláme, tak tam do toho vlítnou orgány v trestním řízení, a řeknou, vy to děláte špatně, a my vás tady pozavíráme. A to mě, to mě, na, tom, to mě na tom vadí, protože v roce 2013 vlítli na úřad vládly a do parlamentu, a vytvořila se judikatura nebo se tvoří judikatura, že nabídka funkce, politické funkce je korupce. To do té doby nikdo nevěděl, takže jsme vytvořili judikaturu na lidských osudech a v desetiletém trestním řízení. Tady vlítne stát na systém rozdělování dotací a říká, děláte to špatně, když stát v úzovkách, já vím samozřejmě, že máme více složek, ale berme to za stát, ten systém celou dobu tvoří a podílí se na ní. Pak potom se podobné věci dějí na ministerstvu obrany, opět tam je jakýsi systém, vlítne tam stát a na lidských osudech se tvoří judikatura a, a, a mění se ten systém. A to je jediné, co se mi nelíbí, že se toto, ty změny dělí, dělají na lidských osudech.